Tenhle trezor je plný diamantů a mincí. Dokážeš rozluštit jeho kód? Spy kód! Uhodni správný kód a sbírej mince. Použij špionážní nářadíčko a poslouchej nápovědu. Špatný kód! Zkus to znovu, než spustí alarm. Zadej správný kód, naskenuj otisk svého prstu a otevři safe. Ano, je to tvoje! Spy kód přináší Bambule.